krásný den a máme tady prognózu na další období. A to je období od 26.8. do 1.9. Tak než jsme se zpamatovali, tak tady máme vlastně konec srpna. A já se vždycky vlastně řídím tím, že se těším na jaře, když černý bez udělá své květy, protože začíná pro mě období krásného počasí a léta. A když černý bez vytvoří své plody, které také zpracovávám, tak je to vlastně informace, že toto krásné období končí, dozrává a že vlastně přijde období, kterému říkáme podzim. No a po něm samozřejmě zima. Nicméně vy vlastně v tom týdnu se velmi intenzivně všichni připravujete na úplně k ve znamení ryb. Doufám, že už jste všichni pochopili, že si máte do knihy horoskopy na rok 2021 zapisovat události, myšlenky, kde jste byli, co jste dělali, ale hlavně ty příjemné, jo? Zapisujte si ty příjemné. Zapisujte si je do knihy na příští rok. Příští rok bude úplně v rybách 21.9. A vy si 14 dní před tím úplňkem otevřete, nebo 3 týdny otevřete, 14 dní, 3 týdny před tím úplňkem si otevřete ty svoje zápisky z letošního roku, co jste si tam psali, to znamená, kde jste byli, na louce, s kým, na dovolené, v lese, na houbách, prostě já nevím, co kdo děláte. Vlastně příští rok, až si to před tím úplňkem v rybách pročtete, tak vy si otevřete ty brány těch veselých, šťastných a úžasných prožitků a dobrých nápadů. Takže se nebude muset čekat, až to vesmír zase vyvolá. Vy si je vyvoláte sami a situace, které se budou ve vašem životě dít, budou napojeny především na tyto příjemné vlastně okamžiky. Takže už teď v horoskopech kniha horoskopu na rok 2021. Najděte si tam vlastně září a už si tam zapisujte, abyste si to za rok vlastně zase prošli. Ten úplněk v rybách bude 2.9. a na úplněk v rybách, to je úplněk, který uzavírá úplňkový rok, tak bude opět vysílání ve 20 hodin. Teď přesně nevím, který to je den, ale můžu se podívat. Takže bude to vlastně ve středu. To znamená, že ve středu 2.9. v 8 hodin se budu těšit na přímém vysílání na Facebooku. Budeme dělat opět terapii smíchem, budeme dělat věžbu a tentokrát budeme dělat věžbu s kartami Černé luny. Tak pokračujte na čištění své rodové linie a ženské, pozor, ženské rodové linie, teď se nepouštějte do mužské, teď nejsou ty správné energie. A my jdeme na prognózu a začínáme beranem. Takže se podívám, beran. Berani, takže konečně se Černá luna odpojuje od Marse ve vašem znamení. Vy jste během toho období, kdy Černá luna byla v konjunkci s Marsem ve vašem znamení, prošli takovým velmi silným obdobím, které vlastně ve vás probudilo něco, co se vám jakože v budoucnu zhodnotí. Začali jste se mnozí z vás projevovat nějakým jiným způsobem, který mohl překvapit i vás. A pamatujte si, že vždy, když začnete něco nového nebo projevovat se nějakým novým způsobem, na který není zvyklý vaše okolí, tak prostě sklidíte buď kritiku nebo překvapení, nebo vás prostě okolí začne pozorovat a bude se dívat, co jakože z toho vznikne. Mars je stále berani ve vašem znamení, stále to znamená, že žádné odpočívání, buďte aktivní, přemýšlejte, jednejte, konejte, pracujte a užívejte si vlastně té své vládnoucí planety.
I když ona se nám právě teď bude trošičku zabržďovat kvadrátem na Saturna a Pluta v Kozorohu, to znamená, že ne všechny věci kolem vaší kariéry a práce budou podle vašich představ. Ale pozor, Mars nám dělá trigon na Slunce v Paně, takže berani, udělejte nějaké kroky, které se týkají zdraví. Zdraví svého, můžete se taky začít zabývat něčím, co se vlastně jako týká zdraví. Tak, dobře, jdeme na bíky. Takže se podíváme. Bíci, tam je vlastně, v bíku se nachází Uran. Uran dělá krásný aspekt, trigon na Slunce a Merkur v Paně. To znamená, že bíci, pro vás je čas na lásku. Jestli máte někoho rádi nebo něco rádi, je potřeba udělat aktivní kroky, protože nejhorší, když něco chcete, je pasivně vyčkávat. Pasivní vyčkávání se vám nikdy nevyplatí. Jestli vám o něco nebo o někoho jde, tak budete muset vlastně vzít kormidlo do svých rukou. Někteří bíci, kteří se v minulosti dali do formy pouhého vyčkávání, budou stát na takovém rozhraní, že buď něco získají, nebo buď někoho získají, nebo něco ztratí, nebo někoho ztratí. Je to bíci na vás, v každém případě Uran vám přinese nejedno překvapení a hlavně, protože je vlastně v trigonu na Slunce a Merkur, tak je potřeba si ujasnit bíci, co vlastně chcete. Tak, jdeme na blížence. Blíženci nemají v sobě žádnou planetu. Vládnoucí planeta blíženců je Merkur. Merkur se nám nachází ve znamení Panny v konjunkci se Sluncem a dělá nám kvadrát na Urana v bíku. Blíženci mohou dělat zásahy nebo změny ve svém bydlení nebo ve svých plánech, které se týkají bydlení, nebo budou něco doma přestavovat, uklízet. Prostě blíženci, teď se podívejte, jak bydlíte, jestli jste spokojeni či nikoliv, a teď právě toto období, které je před vámi, je vhodné na to, abyste si vlastně vytvořili nějaký nový projekt na bydlení nebo hlavně si něco do svého domu kupte. Další znamení po blížencích je rak. Rakům vládne Luna, ale raci mají teď ve svém znamení Venuši, což je velice příjemné, protože vždycky, když se Venuše prohání nějakým znamením, tak je to vlastně informace o tom, že ti dotyční jedinci mají na svém znamení, nebo vlastně působí na ně energie, líbivé energie. Je čas vlastně raci si uvědomit, že jste přitažlivý, krásní, máte sex appeal, udělejte na sobě zkrášlovací procesy. Trošičku vám ta Venuše bude možná přivolávat komplikovanější vztahy nebo komplikace v lásce, protože dělá opozici na Kozoroha, na Jupitera, Pluta i Saturna, což tedy znamená, že se musíte dívat na to, abyste náhodou nefungovali v oblastech, jako ve vztazích, nebo v nějaké oblasti, která se vám líbí a která brání buď vaší kariéře, nebo tomu, co chcete. Neslevujte raci ze svých představ, ani kvůli lásce, ani kvůli ničeho jiného. Pamatujte si, že láska sice kvete v každém věku, ale že je velice důležité, abyste měli v pořádku ekonomiku, protože když není v pořádku ekonomika, tak se i v lásce mohou objevit trhliny. Tak, lvi měli teď své období, protože vlastně prožívali, bylo slunce ve znamení lva, také planety byly upřeny svou pozorností na ně. Lvi měli udělat vlastně
nějaké nové kroky ve svém životě, rozhodnout se k novým věcem, zahájit nové aktivity, rozhodně zahájit nějaké nové aktivity v sobě, ale vydělají plány. Protože jim se vlastně v minulosti, každému v jiné oblasti, dostala nějaká zpráva, buď jim někdo do života přibude, nebo se s někým seznámí, nebo přijdou k nějakému novému místu, nebo prostě k nějaké nové situaci. A tato nová situace po nich v budoucnu bude chtít, aby se chovali jinak. To znamená, že by bylo dobré, kdyby se lvi opravdu chovali jinak a rozhodně si dělali plány na jinou možnou variantu žití, bytí, než byli zvyklí. Potom je znamení Panny. Panám vládne Merkur a Panny budou mít teď aktivní období, protože do jejich znamení vstupuje Slunce. To znamená, že vlastně budou mít jedna Panna za druhou, budou mít narozeniny. Bude to tím pádem silné energetické období. Merkur, vládnoucí planeta Panen, je také v jejich znamení, to znamená, teď by si měli dělat plány, komunikovat, psát, vysvětlovat, bavit se, snažit se navázat co nejvíce kontaktů, prosadit se, dělat si reklamu. Hlavně by měli definovat, co chtějí, dělat si nové plány a ty nové plány ať si dělají, protože se vlastně v tom září blíží i také novoluní v Panně, což je nejdůležitější novoluní pro Panny. Zatím to ale řešit nebudeme, protože teď se soustředíme na úplněk v rybách a čistíme ženskou rodovou linii, ale vůbec je potřeba zaměřit se mimo jiné na svoje zdraví, na svůj životní styl. Udělat si preventivní prohlídky, no prostě zdraví je velice důležité. A jdeme na váhy. Váhám vládne Venuše. Teď jsem se trošku zarazila, protože jsem nevěděla, jestli mě to nahrává, ale nahrává. Váhám vládne Venuše. Venuše se nám nachází v raku. Což teda vlastně pro váhy je informace, že mají zaměřit svou pozornost na práci, kariéru, pardon, na to, jak se v životě vlastně dál posunout. Může se jim projevit nějaká situace, protože ta Venuše je v opozici na Jupitera, Saturna a Pluta v Kozorohu, tak se může zkomplikovat váhám nějaká pracovní pozice, což ale vůbec nic neznamená, protože váhám se jejich období blíží a hlavně se blíží období, kdy budou muset udělat nějakou razantní změnu ve svém životě. To už není ani tak daleko, bude to přibližně za 2 měsíce, ale teď váhy právě mají spřádat už aspoň plány, dělat si vize a přemýšlet. No a protože, jak se říká, váhy, tak to, jak vypadáte, tak to také vlastně hodně působí na vaše okolí. Také to, co nosíte, jak se upravujete, tak se teď věnujte své osobnosti jako celku a snažte se na sobě zkrášlit co nejvíce věcí, ale nedělejte to jenom vně, ale udělejte to i vnitřně, protože, jak se říká, když děláte zásahy vnější a neděláte zásahy vnitřní, tak to stejně nikam nevede, protože buď to nevydrží, nebo se to pozná. Po váhách máme štíry. Štírům vládne Pluto. Štíři měli takové, vlastně, a to Pluto je v opozici na Venuši v raku. Takže štíři možná se vám zdá, že oblast buď vaší lásky, nebo vám může dělat starosti někdo, koho milujete, na kom vám záleží. Můžete přemýšlet, jestli jste v nějaké oblasti nešlápli vedle, a to v oblasti, po které jste toužili, kterou jste vlastně chtěli, a najednou se ukázalo, že sice jste potom toužili a chtěli jste to, ale situace se může odvíjet vlastně úplně jinak. Navíc se vlastně ve vás, já nevím, jestli velká spousta štírů teď začne přemýšlet více duchovně, nebo pochopí nějaké jako vnitřní příčiny. Je takový čas štíři, abyste si vlastně udělali takovou rekapitulaci své duše.
A pro všechny platí, že mají čistit ženskou rodovou linii, ale pro vás to platí obzvláště. A to z toho důvodu, že vaše karma je karma, která má něco společného s tématem dětí. Jestli jste se mnou pracovali na sebekoučinku, když jsme řešili vnitřní dítě a vztahy k dětem, tak to je fajn, určitě jste velkou spoustu napravili. Teď řešíme ženskou rodovou linii. A v té ženské rodové linii se kolem dětí, partnerů, sexuality odehrávala velká spousta situací, která úplně tak nemusela být v pořádku. Čtyři, pracujte teď buď se mnou nebo sami na očistě té ženské rodové linii. Tak, další znamení máme Střelce. Začíná nám to krásně. Na začátku týdne je Luna ve Střelci, ale je v kvadrátu na Slunce a Merkuru v Paně. Takže Střelci, věnujte pozornost svým končetinám, masáží pohybového aparátu. Může se vám zdát, že některé cesty, které byste rádi podnikli, nebo něco, co má společného s cestováním vaším nebo někoho jiného, se úplně přesně nebude vyvíjet podle vašich představ. Rozhodně Střelci, kteří si cestováním třeba vydělávali nebo vydělávat chtějí, tak také budou muset změnit taktiku a strategii. V každém případě střelecké energie vůbec řeší teď téma, které je o tom, jak se jinak projevovat, jak více na sebe upozornit, jak najít novou cestu, jak najít nový směr, jak se jinak v tom životě hýbat a jak více pracovat s tím, že věci mezi nebem a zemí existují. Střelci budou také dělat různé kroky ve svém bydlení, v rodové linii. No a pro Střelce, jako pro všechna znamení, platí. Pracujte teď s očišťováním rodové linie žen, matka, dcera, babička a tak dále. Jdeme na Kozoroha. Tak, Kozoruhům vládne Saturn a Saturna máme v kvadrátu na Mars. No, Saturna máme v kvadrátu na Mars, to znamená, že Kozorohové a ještě ho máme v opozici na Venuši v Raku. Kozorohové, jak vy to teda vlastně máte v těch svých vztazích? Co pro vás je láska, nebo co pro vás je partner? Pochopili jste vůbec, že váš partner, nebo člověk, nebo lidé kolem vás nejsou váš majetek, ale jsou to bytosti, které mají vlastně svůj způsob fungování a chtějí fungovat tak, aby mohli jakože volně dýchat. Vy také, Kozorohové, fungujte tak, abyste mohli volně dýchat. Vy teď byste měli hlavně přemýšlet, jestli všechny věci z minulosti, které jste nedořešili třeba s bývalými partnery nebo v bývalé práci nebo nějaké majetkové věci, jestli už to máte dořešeno, protože nezapomeňte, že ten Saturn už se v prosinci chystá, že se bude přesouvat do Vodnáře a vy byste, Kozorohové, do prosince měli ty základní věci a takové ty nejdůležitější mít fakt jako čisté. Vyčistit si stůl. Takže, Kozorohové, naučte se milovat takovou tou láskou, ve které jenom nepřemýšlíte, co vám z toho kápne, protože když budete ve vztazích přemýšlet jenom o tom, co vám z toho kápne, tak vám z toho v závěru nekápne vůbec nic. Jdeme na Vodnáře. Vodnářům vládne Uran. Uran se nachází v Býku a navíc Vodnáři mají teď, a ten Uran v Býku je v krásném trigonu na Lunu v Paně. Tak co, Vodnáři, už jste pochopili, že se před vámi objevují nějaké nové obzory, buď nová práce, nový způsob vydělávání peněz, jak zvýšit svou prestiž, jak naplnit více svou pokladnu, jak si uvědomit vlastně své kvality a nezapomeňte,
zapomeňte, že vám se blíží období, které vám změní úplně totálně váš život, protože do vašeho znamení vstoupí jak Jupiter, tak Saturn. A teď už právě se vlastně něco ve vašem životě velmi intenzivně mění. Tak vodnáři, snad většina z vás už pochopila, že když chcete žít v hojnosti a spokojenosti, tak vlastně věci mají plynout od vás, ne od někoho jiného. Když chcete žít hojnosti a spokojenosti, tak se opravdu máte stavět čelem k tomu, co jste v minulosti zapinkali, nevyřešili. To znamená, prosím vás, hlavně nezavírejte oči před něčím, co jste udělali v minulosti špatně. Já vím, že se k minulosti člověk úplně až tak vracet nemá, že se to říká. Ale člověk se má vracet k minulosti, která není dořešena a dořešitý. Takže jestli někde něco máte dát, tak to tam dejte. Jestli někde něco máte napravit, tak to napravte. Jestli něco máte dořešit, tak to dořešte. Prostě udělejte si na ten příští rok fakt čistý stůl, jinak vás to strašně, ale velice zdrží a ten rozmach, který do vašeho života má přijít, nebude tak velký, ale ne kvůli tomu, že nefungují planety, ale kvůli tomu, že nefungujete vy. Tak, jdeme na ryby a ryby. Ryby mají vládnoucí planetu Neptun. Neptun je v jejich znamení dlouhodobě a dělá nám krásný trigonek na Venuši. To znamená, že pro ryby se blízká na lepší časy. Ryby mohou teď vypadat velmi disciplinovaně, krásně. Oni vůbec jako mohou i svýma očima vlastně dávat světu najevo tu touhu, tu naději, jako tu víru v to, že se prostě všechno v dobré obrátí, že všechno dopadne tak, jak dopadnou má. Navíc se nám blíží úplněk ve znamení ryb, to znamená, že to je pro ryby nejdůležitější úplněk. Ryby budou rekapitulovat, co se jim povedlo, co se jim nepovedlo. Budou uzavírat nějaká témata jenom proto, aby si vlastně ten svůj život vyčistili, aby vystrnadili ze svého života to, co už do jejich života nepatří. Ryby a vy také, jo, jestli nepracujete se mnou, tak ale pracujte sami na čištění rodové linie. Vy konkrétně, milé ryby, většina z vás máte v sobě nějaké téma, které se týká buď komplikovaného vztahu s matkou nebo s otcem. Teď ale pracujeme na ženské rodové linii, to znamená, že pro vás je důležité se tomu právě teď věnovat a uvědomujte si, co už ve svém životě nechcete, protože až proběhne úplně k rybách, tak to přesně bude téma, na kterém máte pracovat. Takže to byla prognóza a já se s vámi těším zase na prognóze na příští týden. Ahoj!